Milé sestry, milí bratři, vážení rodiče, kamarádi, přátelé. Jsme tady v zasněženém Marienbergu, v závěr roku, který pro nás mostecké skauty byl, tak jako v jiných případech, zcela ojedinělý. Rok 2023 byl pro nás rokem, kdy se 5 let staráme o náš skautský dům, o projekty, o rekonstrukce, vymýšlíme, co ještě uděláme, co opravíme, co zlepšíme a jak si vylepšíme náš skautský dům v Mostě. A já moc dobře vnímám, že to je pro nás jedna velká výzva. Ono, poradit si s tím vším, to není jen tak. A já bych chtěl moc poděkovat vám všem, kteří nám s tím pomáháte. Ať už se to týká rodičů, dětí, ať už se to týká všech dobrovolníků, kteří na skautském domě, ale i v zázemí našeho střediska, s čímkoliv pomáháte. Díky vám za to. Naše činnost ale není jenom o tom starat se o skautský dům. Během roku 2023 proběhlo desítky nejrůznějších akcí, výprav, družinových nebo oddílových schůzek. Účastnili jsme se bezpočet akcí pro veřejnost. Pořádali jsme základní kolo svojstíkova závodu. Zúčastnili jsme se národního džembory. Jarních, letních táborů proběhla celá řada. A to je spousta času a spousta zážitků a spousta radosti, která je za námi. Díky vám všem, kteří tohleto klukům a holkám umožňujete prožít. Posílám vám pozdrav do roku 2024 z Marienbergu. Je to jediné místo, které jsme letos v Sasku ponechali a betlémské světlo jako symbol Vánoc, míru, klidu, pohody a radosti jsme sem přesto dovezli. Nebylo to vůbec jednoduché. Rád bych vám popřál v roce 2024, aby celý rok pro vás byl úspěšný, aby byl klidný, aby byl radostný a aby splnil všechna vaše předsevzetí a očekávání. Hezký nový rok a těším se na spolupráci.